Dneska jsem vám slíbil přednášku o tom, o Nuxtu a nějakých souvisejících technologií kolem toho. Do názvu jsem sice napsal Vue, protože Nux skoro nikdo nezná, ale bude to spíš jako o Nuxtu, protože Vue je jenom jako jedna část z toho. Nuxt je v podstatě celý framework. Vue je jenom zobrazovací vrstva, jenom ta view část v MVC. Nuxt je inspirovaný Nextem, který je pro React, a Conception jsou obojí v podstatě to samé. Nuxt framework vám v podstatě zajistí, že jste schopni psát komponenty jako single file components, psát jako zobrazovače pro celé page. Tady tohle je ukázka Nuxt projektu, který je takový jako v celku základní. Tady máme stránku index.vue, která jenom, kdo znáte Vue, napište prosím do chatu, kdo zhruba rozumíte tady tomu zápisu, jakože jste už někdy jako asi viděli takový podobný template kód, je to vlastně hodně podobná syntaxe jako v Angularu třeba. A takže tady tohle je jako spíš to Vue, a Nuxt zařídí, že jsme schopni, že nám zařídí routing, pokud ty soubory budeme psát tímto způsobem. To znamená, index je jakoby lomítko samotné, a takhle jsme schopni, jako když tady pojmenujeme soubor nějak, tak on potom to bude jakoby ten tapáv. Pokud použijeme podtržítko na začátku toho názvu, tak jsme schopni tam dát nějaké zástupné znaky, takže pro ukázku. A tady nevidíme text, jo, už vidíme. Jo, takže pro ukázku ta cesta bude ve tvaru user slomeno a idčko. Tady potom se nám nějak magicky objeví ta hodnota a jsme schopni načíst data pro ten konkrétní, to pro toho konkrétního uživatele. Takže tady tohle je takový základ Nuxtu. Když tak napište do chatu, kdyby vás k tomu, tady tomuhle tomu ukázkovému projektu zajímalo něco víc, já se do toho nechci úplně zamotat, ale spíš bych vám to potom za chvíli ukázal na reálném projektu. Druhá část tady, nebo jakoby ten pilíř tady téhleté přednášky je o Webflow. Napište do chatu, prosím, kdo Webflow už jste někdy viděli. Webflow je takový v celku full-featured Visivik editor pro weby, ale oproti těm normálním Visivigům, tak je určené jako hlavně pro lidi, co aspoň trochu rozumí CSS-ku. A teď jsem v tom editoru. V zásadě jsem schopný měnit v takovém vizuálním rozhraní všechny možné CSS vlastnosti. A je tady jenom naprosté minimum nějakých nadstav nad CSS-kem, jako je tady záměrem nedávat na CSS nějaký framework, ale opravdu sahat přímo na CSS vlastnosti jenom trošku jednodušším způsobem. Jo, takže na grid je tam nějaký klikací editor, ale leze z něj naprosto čisté CSS, a když víte, jak něco udělat v CSS, tak velmi rychle najdete to správné tlačítko i tady. A mám zároveň vyzkoušeno, že lidi, co jako CSS znají jenom jako povrchně, jakože z 90. nebo jenom občas někdy něco jako zkusili, tak v tom Webflow jsou schopni být velmi produktivní. Dokonce znám i
lidi, co jsou spíše z vizuálního světa, jakože grafici a tak, kteří se vcelku rychle dokázali naučit pracovat s Webflow a pak dokázali vyrábět velmi jako kvalitní weby. A s tou kvalitou ty výsledné weby jsou jako technicky kvalitní, velmi slušně, jsou rychlé a tak. Právě kvůli tomu, že Webflow sahá přímo na CSS-ko, jo. Dokonce máte tady pod kontrolou i názvy tříd, jste schopni jako ty třídy prostě si jako organizovat, jak chcete a podobně. Navíc tady jsou ve Webflow i nějaké základní funkce pro jako opakování komponent, že sice tady je to zaměřeno hlavně na tom, že jako měníte jednotlivé stránky, ale je tady i základní CMS-ko ve vyšším tarifu. A taky jsou tady i možnost jako různých komponent, které se vám opakují. Jo. Takže tady například, když jsem ťuknul na navbar, tak to je zelený element. Pošli odkaz na sandbox, se chceš podívat. To dobře. Sandbox se nemusíš otvírat, stačí se podívat na fork.com. Pošlu do chatu link. Jo, kde jsem to chtěl. Jo, tady tohle jsou jako normální komponenty, ty modře ohraničené, ale nebo elementy. Zeleně ohraničený element je jako znovu opakovatelná komponenta. Takže když si přepnu na jinou stránku a vložím si tam instanci té samé komponenty, tak ona bude se mi zrcadlit. Jo? Takže když tady do toho poťukám, tak jsem schopný měnit jakoby tu, tady vlastně tomu, jo, říkají tomu vlastně symbol, jo? Což bychom seděli na terminologii třeba ve Sketchi, tak normálně jsem schopný, když to tady změním, tak se mi to změní ten samý symbol i na všech ostatních stránkách. A CMS-ko pak funguje podobným způsobem, že je mi schopné, jakože z jednoduché strukturované nějaké databáze, je mi schopné vypisovat nějaký ten symbol, je mi schopný opakovat víckrát, tak aby se do něj potom propsala ty jako různá data. Takže docela jednoduše se v tom dělají různé vypisy a podobně. To CMS-ko ve Webflow má pak takovou schopnost, to tam bude chvíli trvat, než bych to otevřel, takže to nebudu otvírat, takového jednoduchého editovacího režimu pro obsahové editory, kdy ten obsahový editor může být i oddělený oprávněním, že když máte nějaký ten CMS plán pro jednoho designéra, tak tam můžete být, myslím, že tři content editory, kdy každý z nich má svůj vlastní login a je možný přímo v rozhraní toho webu, jakoby na produkční adrese, je schopný tam přímo otevřít jakoby administraci a přímo jako on place tam měnit ty data. A zároveň a z pohledu designéra, tak to CMS vypadá zhruba takto, že tady mám kolekce, což jsou v podstatě content typy, kdy každý z nich může mít nějak jako hodně políček, nevím, jestli tam, jo, 30, až 30 políček každý z nich může být. Typy políček vypadají zhruba takto. Jsou tady nějaké jako základní textové, rich texty, jeden obrázek, více obrázků. Je možné tam mít i reference na jinou kolekci nebo jako multi-reference, což je jakoby reference field s kardinalitou neomezeně. Color picker, switch, link, email, phone, date time. Takový jako základ, jo? To, co jako teď většina webů, myslím si, že jim úplně jako stačí. Takže tady se jako mění nastavení té kolekce, řeší nám to i, je tady i slug field, což je to, kde se zadává něco jako, kde se zadává,
tomu říkal Drupal, ten, ta proměnlivá část URL aliasu. Takže když už jsem nakousil ty URL, tak ty se řeší, tady mám zrovna vypis těch entit, jakoby, kdy jo, tady je potom vidět ta URL, která se vygeneruje pro tu danou entitu, kdy tohle je ten sluk, ten je možné tady ručně zadat. Tady můžu mít název a nějaké další jako políčka. Kromě toho tady vidím nějaké základní jako metadata, kdy to bylo upraveno, editováno, publikováno. S publikováním teda nově zveřejněno v Drupalové terminologii, tak je možné na začátku uložit tu entitu jenom jako draft, až pak ji zveřejnit, případně je možné i skrýt ten už zveřejněný obsah. Nějaké dotazy? Pořád děláme dobře. To CMSko je takové jako hodně základní, ale na drtivou většinu věcí stačí. Jo? Hodně bych ho přirovnal jako feature setem, jako třeba Netlify. Jestli znáte jednoduché CMSko, které vám ukládá JSON, obsah do JSON souboru přímo do GitLabu nebo GitHubu, tak aby si to tam potom mohl načíst třeba Jekyll nebo jiné podobné generátory statických webů. Vlastně to CMSko, co je ve Webflow, funkčně hodně jako odpovídá tomu stacku Jekyll plus Netlify a dalším podobným. A výhodou tohoto CMS je i to, že mají kompletní restové API. Takže se to dá docela jednoduše napojit na nějaké další věci. A nikde jsem to nerealizoval, ale v podstatě nic nebrání tomu, aby když si tady ve Webflow udělám nějaký formulář a v tom formuláři, jo, tady zrovna mám jeden takový formulář, a když v tom formuláři, jo, musím se dostat na element toho formuláře, jo, tak tady jsem schopný si nastavit vlastní action URL, případně redirect URL, a když ten formulář odešlu, tak se mi pošle na tento endpoint. Když tam nezadám nic, tak se mi to ukládá jenom do databáze Webflow, kde to neslouží vůbec ničemu, jenom se to může zobrazit ve správě projektu, ale je to spíš určené na to, že se pak přes API na Webflow napojím a někam dál si to sypu. Klidně bych mohl jako dělat jako takový nějaký základní uživatelsky generovaný obsah, kdy tady si dám URL webhooku v Integromatu, Integromat něco zkontroluje a jestli je všechno v pořádku, tak to rovnou uloží buď jako draft nebo rovnou jako zveřejněno do CMS Webflow a tam se to zobrazí. Jo, takže jako takhle Webflow je možné udělat hodně. Ale stejně jsme docela brzo s tady tímto naším projektem narazili na limity toho Webflow, respektive jeho CMSka, kdy některé komplikovanější věci ve výpisu se tam dělaly strašně blbě. Takže sice jsem původně chtěl jako první verzi tohoto webu mít jako Webflow CMS, ale nakonec to dopadlo tak, že jsem začal dělat jako CMSko v Drupalu, kdy jako celá vize tohoto projektu byla, že první MVPčko si uděláme ve Webflow a potom postupně přejdeme na decoupled Drupal, kdy Drupal se používá jenom jako CMSko, správcovské rozhraní, a potom přes API se obsah načítá buď nejdřív do Webflow, do toho jeho CMSka, anebo ve Webflow si jenom zobrazují obsah přes web, což je druhá fáze, do které jsem naskočil hned po tom, co jsem zjistil, že Webflow CMSko nám úplně nevyhovuje. A klidně se ptejte průběžně. Já tady koukám do chatu. Kdy ta druhá fáze znamená prakticky, že tady mám druhý projekt. A tady už je trošku jiný design toho samého webu, kdy ve Webflow
jsem schopný si někde tady vložit custom code. A teď nevím, jestli mi tam ještě zůstal, protože jsem tam pak dělal nějaké úpravy. Jo, zůstal. Jsem schopný si tady dát nějaký vlastní obsah do headu. Takže jsem to hned ohekoval na to, abych si vložil CDNK Vue a Axios, což je HTTP klient, takový základní, celku pěkně použitelný pro JavaScript. A potom nějakým jednoduchým kódem pro Vue jsem si tady volal GraphQL API té administrace. Jean od Sirafoga je, kdyby vás zajímala mytologie zatím, tak Sirfog asi znáte, takový fiktivní cestovatel, literární. A Jean byl jeho sluha, takže ten administraci pojmenoval jako sluhu Sirafoga. A takže jako Jeanovi se připojujeme přes GraphQL, posílám mu tady dotaz na to, abych si vytáhl jakoby seznam produktů z Drupal Commerce. A když tak napíšte do chatu, kde byste chtěli na ten dotaz koukat chvilku díl. A potom, co se to načte, tak to uložím do stavu té Vue komponenty. A ta Vue komponenta se naváže na element adventures all. A to je tady tento výpis. To idečko Adventures All je tady. Aha. Já to teď nemůžu najít, ale někde tady jako rodič tady tohoto, tak je Adventures All. To potom zajistí, že všechen kód, který je v tom rodičovském elementu, tak se považuje za šablonu pro Vue. A takže tady jsem schopný tohle, tady jsou potom jako nějaký šablonovací kód z toho Vue, který mi vypisuje ty jednotlivé proměny z toho. Tady v té komponentě se pokusím najít ten opět. No, tady už jsem to asi odsud vymazal, ale pokud bych si tady do data, tady vytvořil v custom attributu data attribut pro Vue šablony pro for cyklus, tak jsem schopný si normálně jakoby procházet ty tu strukturu, kterou mi, která se mi objevila v tom stavu z těch stažených dat. A opakovat potom tady tento element, ve kterém je potom nějaká šablona a vypíšu. Když tak jako napište do chatu, jestli zhruba chápete ten princip, jakým se tady jako načítají ty data. Než mi odepíšete do chatu, tak nevím, jestli mám rovnou už odskočit dál, ale jenom rychle mi prosím napište. Dotaz od Petra, jestli lze použít Webflow jen k návrhu šablony a napojit na Drupal přímo. Ano, lze tím, že si jednoduše potom z něj vyexportuju kód. Tady. Neukážu dneska, jak to přímo napojit na Drupal, ale bude to hodně podobné tomu, co pak ukážu s tím Nuxtem. Takže tak. A ostatní nikdo nepíše, nikdo nepotvrzuje, že mu to bylo jasné. Takže teď nevím, jestli mám předpokládat, že vám to jasné není. Jestli vám to jasné není, tak prosím napište, co přesně. Jo? Jinak pojedu dál. A s tím napojením, tak jak jako Webflow je úplně normální, jako padají z toho úplně normální statické weby, takže je možné s tím dělat úplně to samé, jako když vám prostě koder předává statické HTML šablony, které potom jako bušíte v tom twigu.
Bylo by hodně zajímavé, pokud by někdo udělal nějaký automat pro to. Rozhodně to principiálně možné je. Nějaký automat, který, kdybych si přímo psal ty šablony tady ze Webflow, tak by mi jedním příkazem dokázal je překopit. Já jsem něco podobného zkoušel s tím Nuxtem, to vám potom později řeknu, ale úplně se mi to neosvědčilo. Spíš jako kvůli problémům na straně Nuxtu, než by to principiálně nešlo. Ale rozhodně. Webflow, to jsem si potom i ověřoval ohledně jejich podmínek, že většina jako různých klikátek těch webových stránek, tak jako mají napsané podmínky tím způsobem, že v podstatě nemáte jako materiální autorské právo umožňující vám ten kód přenést mimo tu jejich platformu. Jo? Wix, Webnode a podobně, tak přímo jako zakazují, abyste ten web stáhli od někud odtamtud a dali jinam. Webflow má na tom jako dva režimy, jako právně. Jeden je, pokud si ten web celý nakodujete jakoby sám v tom Webflow, což my jsme dělali a jde to velmi jednoduše, tak ten kód je váš. Můžete s ním dělat cokoliv, můžete ho přenést jinam, můžete ho nacpat do Drupalu, můžete ho klidně z Webflow stáhnout a hodit si na svůj statický hosting. Pokud jste to designovali v tom placeném plánu, což vlastně i jako exportovat kód, já teďka myslím, že nemám aktivní placený plán, a kdybych ho měl, jako tady tento site plán, tak jsem schopný tady normálně jako vyexportovat. Jo? Teďka mi to nedovolí, mám tady jen takový náhled toho, ale jinak jsem tady schopný normálně vyexportovat zip celého toho webu. Pokud to mám placené, tak to normálně můžu stáhnout a používat kdekoliv jinde. Nemůžu to využívat jinde, pokud jsem ten projekt začal tak, že jsem si dal forknout nějakou jejich šablonu. Mají tam hodně free i placený šablon a není možné takhle, jako je zakázáno používat ten kód jinde pro ty placené i pro ty zdarma. Jo, takže pokud chcete použít jenom jako kodovací nástroj to Webflow, tak ano, ale musíte si to kodovat jako sami, nesmíte vycházet z jejich šablon. Zodpověděl jsem. Jo, je to skvělé, no. Akorát to Vue, když si takhle jako vložím do stránky, můžu si ho takhle jednoduše použít na jakékoliv stránce, bez ohledu na nějaký, jako kde se ten kód generuje, jestli v Drupalu nebo v nějakém statickém webu, tak je to na něm super, ale není to úplně dobré používat jako, nevím, kde přesně je ta hranice, ale má to nějaké problémy. Jedním z nich je výkon, že to ten Vue je trošku pomalejší, pokud má ty šablony kompilovat takhle jako za letu. A taky tam jsou některé problémy, že ta Vue template, což je tady toto. Jo, toto je ta Vue template. Tak ona umožňuje napsat trošičku víc než čisté HTML. To znamená, každé HTML bude validní Vue šablonou, ale ne každá Vue šablona bude validní HTML. A si nemůžu úplně vzpomenout, co jsou ty detaily, ale jsou tam některé funkce, které jako by byly syntax chyba HTML. Jo, takže, ale to zjistíte, jo, když napíšete nějakou jako věc, která úplně v tom HTML se nespustí a prohlížeč to bude odmítat, tak to hned poznáte při vývoji. Jo. Takže není to úplně tak velký problém, jenom spíš vás to někdy může limitovat. A proto já osobně bych doporučil jo, na vyzkoušení Vue, případně na drobné funkce přidání do existujícího webu, tak je to super. A rozhodně jako první krok do Vue jako takhle jde fungovat dlouho, jenom je dobré vědět, že to má potom nějaké limity. Ten druhý mod je potom používat přímo doporučený stack ve Webpacku, kdy používáte tady tyhle ty single file components, kdy v jedné komponentě má šablonu, obslužný JavaScript,
i potom CSS-ka. Tento přístup je potom jednak super pro organizaci kódu, že máte takhle jako po ruce ty komponenty, zároveň vás to velmi pěkně, lehce motivuje k tomu, abyste i to CSS, i ten JavaScript oddělovali po komponentách, aby prostě jedna komponenta vždycky měla prostě svůj samostatný JavaScript a tak. Přidává vám to některé super funkce navíc, jako třeba koupování CSS, kdy tady toto CSS se z těch komponent jenom nevezme a neprostě neslepí s dalšími CSS z dalších komponent, ale zároveň se tam přidá ještě prefix, který vám přes data atributy, taková jako zvláštní technika, ale funguje to velmi efektivně a rychle, nemusíte se bát jako výkonu prohlížeči, že vám zajistí, že tady to, co tady napíšete za třídy a vlastně jakékoliv prostě další bloky CSS, media query, všelijaké jiné další selektory, tak vám zajistí, že vám vždycky bude ovlivňovat jenom to, co napíšete tady do té šablony. Nebude vám to interagovat s rodičovskými komponentami ani s potomkama. Jo? To znamená, že když tam bude nějaký HTML kód v podkomponentě, tak ani tento neovlivní. Ovlivní to opravdu jen ty elementy, které máte tady použít v této šabloně. A což jako úplně skvělým způsobem jako řeší oddělení právě komponent mezi sebou, jako různé side efekty z toho plynoucí. Někdy je to limitem a pokud chcete například, tady chci potom vypisovat nějaký jako formátovaný HTML kód z Drupalu, to potom ukážu, jak jsem to vypisoval formátované políčka z Drupalu, tak tam jenom jsem musel jakoby pro tu jednu část vypnout ten scoping, aby mi ten CSS kód, to, co tady napíšu, aby mi se projevoval i v tom HTML kódu uvnitř té rodičovské komponenty, nebo v tom HTML kódu, který je vypisován z Drupalu. Jo? Ale je to jenom jako drobnost. Já jsem to sice tam jako vypnul ten scoping takhle, když tohle to udělám, tak teď to CSS bude jako fungovat pro celou HTML stránku, ale můžu to takhle prostě vypínat a když to má smysl. Ale ve výchozím stavu bych to měl mít tady zapnuté to scoupování, protože to prostě hodně čistí ten kód. K tomu to je největší zpomalení. Nevím přesně, které zpomalení myslíš, ale když se podívám na ten seznam, co jsi vypsal, tak transpilování Vue, pokud používám tady to kompilování přes webpack, tak výsledkem je, že jakoby zkompilovaný JavaScript, kdy tohle potom je přepsáno prostě do JavaScriptových prostě zanořených funkcí a tak. Výsledkem je vlastně něco podobného, co dělá React. Vlastně interně Vue funguje hodně podobně Reactem, jako React, ale neotravuje tím uživatele, což je ten důvod, proč mám rád Vue. Neotravuje tím vývojáře. A takže jako, když si připojuju ten kód, to Vue takhle do stránky jako tady, tak tam je to transpilování té šablony do toho. Jako je to jenom přinaštění stránky, trošku to bude znatelné, když mám hodně složitý web, tak to asi bude trošku víc znatelné, ale když to budu používat prostě na malé drobnosti do existujícího webu, který je na úplně jiném stacku, tak to není problém. Network latence, tam to asi bude celkem jedno, trošku to ovlivní, že Vue má jako samostatnou, jakože když načítám Vue takhle do stránky, tak se s ním stahuje i kompilátor těch šablon. Pokud Vue používám tímto způsobem, tak se do browseru nestahuje ten kompilátor šablon.
Takže ano, ušetří to i pár kilo za ten kompilátor, nevím, kolik to může být, ale asi to bude spíš menší problém, spíš je větší problém to renderování, že se to oživení v prohlížeči chvíli trvá. GraphQL je jako výkonově, myslím si, že není v ničem podstatné. Jako jediné, v čem je GraphQL, může být pomalé, je to, že ten request je trošku delší, protože v něm není prostě jenom velmi krátký restový dotaz, ale je v něm hodně dlouhé GraphQL dotaz, ale to tež nebude rozdíl, to bude prostě, jo, tak ten request prostě není, nemá 50 znaků, ale mají 200, což jako myslím, že není nějaký velký rozdíl. I kdyby to vadilo, tak to pak jde v GraphQL vyřešit jakože uloženými dotazy, což už potom je něco jako stored procedures SQL databází. GraphQL jinak potom vrací normální JSONy, srovnatelné s tím, co vrací REST, takže tam taky není nějaké zpomalení. Může být zpomalení, pokud spíš potom na straně Drupalu, že Drupal ohledně cacheování, že když jako nad tím moc nepřemýšlete, tak jako zapnete cacheování z Drupalu jenom jako page cache, která cacheuje jenom get dotazy, ale necacheuje post dotazy. GraphQL klienti by default většinou posílají post dotazy, takže tam je potřeba si to jenom jako nastavit správně, aby se vám ten klient posílal get dotazy, které jako většina cache potom cacheuje správně. Jo, takže pak se schopni ten Drupal jak nastavit, aby to bylo velmi rychlé a úplně bez problémů. Jo, takže já to teďka ještě nemám, že jsme jako hodně ve vývoji, ale až mi to začne tlačit v botě, tak normálně jako dám reverzní proxy cache před Drupal, ta bude cacheovat ty getové dotazy z GraphQL a výkon Drupalu nebude problém. Jo, takže to mě nějak netíží. Juraj, ty se ptáš na plnou sílu šablon bez kompilace. Nevím, jestli tě úplně přesně chápu. Můžeš to prosím konkretizovat? Dobře. Já myslím si, že jsem, jestli chápu tvůj dotaz, Juraj, tak jsem ti ho už asi zodpověděl, když tak se zeptej ještě v chatu. Takže takhle. Možná bude pro vás zajímavější, když chcete vidět víc o Nuxu, tak se podívejte sem. Nux.js.org. Jsou tady i příklady, jak se řeší různé jednoduché situace a tak. A já bych se rovnou přesunul k tomu, jak nám to nakonec dopadlo. Tady je teda administrace těch dobrodružství. Je to v podstatě úplně jako normální Drupalový web se v celku jako normální administrací, kde jako se to znáte, to vám asi není potřeba úplně ukazovat. Není tam nic speciálního, jenom je tam ten GraphQL modul, který funguje jako velmi pěkně a všechny tyhle ty data pak mám jako dostupné jako soukromě, dostupné přes to GraphQL rozhraní veřejně. Případně, když se vyřeším autentizaci, tak můžu se sahat přes něj i na soukromá data, například nezveřejněný obsah. Tady mám potom ten samotný projekt. Jak jsem říkal, když tak, možná bych vám to mohl trošku zvětšit, že? Tady máme ten prezentační mod. Jsem slepý, nebo kde to bylo? Je tady. Zemlok možná? Aha. To nám nepomohlo.
No tak to prostě jenom umluju. A něco z toho vidíte. Dá to něco. Mám stařičkej MacBook Air, tak to teď trošku trvá. Když teďka navíc ještě streamu. Tady vidíte tu normálně tu strukturu souboru, co jsem už ukazoval. Index je normálně jako stránka s lomítkem. Kdo je Sirfok, je prostě normální cesta. Jo, kdybyste na tenhle chtěli koukat, tak tady dev verze je nasazená zde. Už vám pošlu do chatu. Jo, takže normální stránka. Takhle, tady tohle je právě ten název souboru před tečkou. Stránka login, tam není nic moc zajímavého. A pro průvodce, jo, tohoto jsou, tyhle ty dvě jsou v podstatě jako statické stránky, kde není jako nic moc speciálního. Jenom tam využívám jakoby síly toho Nuxtu. Tady mám puštěný nějakou kompilaci v terminálu. Takže tady popíšu, co řeší ta jednoduchá statická stránka. Nahoře si jenom importuje nějaké komponenty, které budu chtít použít. Tady si je v přístupním šabloně. Vyplním si tady ty stránky. To je to, co se ukazuje jako v hlavičce prohlížeče. A pak normálně jenom používám komponenty. Navbar, pošlu mu nějaké nastavení. Hero banner, to je ta horní sekce, toto. A potom v podstatě normální HTML, které tak nějak asi jako každý zná. Tady používám nějaké podkomponenty. V podstatě kdo neznáte Vue, tak vám trošku ukážu ty komponenty, co oni dělají. Tady Paperbox. Takže tady je HTML šablona. Je vidět, že ona v podstatě vůbec nic nedělá, jenom má nějaký header a content. Slot je to, co se mi vkládá, jakože ten vnitřní obsah, ty komponenty. Případně můžu mít pojmenovaný slot, kdy říkám, že ten email půjde do headeru. A tak tady mám slot name header. Jo. Tady tímto kódem dělám to, že jsem schopný si jako CSS 3D dělat, jako zapínat, vypínat podle nějakého stavu těch komponent, kdy třída paper bude vždycky zapnutá, třída paper vertical bude zapnutá, podle tady této computed variable. A ta je v podstatě jenom podmínka, že bude se to dělat jenom v browseru. Tady tohle je takový hack, aby fungovalo prostě resizování. Jako, to přepočte, když se změní velikost okna. A tady je media query, že to bude platit, pokud je vertikál. Jo. Pokud je šířka stránky menší než 30 remů. A tady je výchozí hodnota pro prop. Ten prop, když není použity, tak se použije 30. Když je použity, tak se použije hodnota, která se zadává tady do propu, což vidím, že tady zrovna ty propy nemám použité. Možná mám tady. Ne, nemám ho použitý. Jo, takže tak jsem schopný si tady předávat nějaká data do té komponenty, něco s nima udělat. Takhle, tuhle komponentu bych normálně asi neměl moc motivací dávat do samostatné komponenty, pokud bych
tady je vlastně motivací, proč jsem to dal do té samostatné komponenty, jenom to, abych si pěkně oddělil CSS. Tím, že používám tady skoupování, a tady nepoužívám skoupování, teď jsem hned narazil na chybu, tak, že tak tady nemusím používat něco jako BEM nebo nějaké takové jako metodiky, abych měl správně prefixované CSS třídy. Díky tomu skoupování si tady můžu jako psát cokoliv, můžu tady mít klidně jako, můžu jako mít selektory s nízkou specificitou, jako třeba tady napsat klidně jako img a není to v ničem problém. Takže k těm komponentám. Kouknu, jestli jsem vám všechno zodpověděl. Když tak se ptejte, co máte ke komponentám, jinak bych potom přistoupil k načítání dat z Drupalu. Kromě toho tady mám nějaké další komponenty. V zásadě není tam nic moc jako zajímavého. S komponentám pak ukážu ještě načítání dat. Tady mám, jo, tady potom vidíte, že jednotlivé adventures jsou takhle jako na samostatných stránkách, kdy toto je normálně jako název toho adresáře, tady adventure a vevnitř je slug. Jo. Tady tohle jsou pojmenování mi zajistí, že se mi potom v té komponentě objeví takhle jako param slug. Zase, když je to tady nenazvu slug, ale jakýmkoliv jiným slovem, tak přesně takto se budeme potom jmenovat tady ta vlastnost tohoto objektu. A na stránce té produktové, ta má trošku delší šablonu, je tady toho hodně. A v zásadě tam taky není nic moc objevného, potom ukážu jednotlivé části. To podstatné, co je tady s načítáním dat, tak je, že GraphQL dotaz. Tahání dat z Drupalu, je tam pár jako specifik, nebo spíš takových jako věcí, které úplně nenajdete v tutoriálu GraphQL. A to jsou spíš jako specifické jako různé query, které jsou jenom pro Drupal a jsou popsané v dokumentaci GraphQL modulu. Takhle. Tady to funguje tak, že ten dotaz volám s parametrem path, který se složí jako v podstatě to adventure a ten slug. Ten path potom odpovídá tomu, co mám v Drupalu jako URL alias. Jo, používám Drupal i k tomu, aby mi generoval URL aliasy správně. A takže potom jsem schopný dotazovat ten obsah přímo pomocí URL aliasu. Jo, to se dělá tak, že na to použiju tady query path, který to je jenom parametr, a v Drupalu potom je od toho GraphQL modulu tady tento, nevím to přesně, jak se tomu říká, myslím si, že se tomu říkají prostě nějaké query, nebo tak nějak. Je to v podstatě něco jako funkce, kterou jako zavolám s nějakým parametrem, ona mi vrátí nějaké entity. Jo, takže jsem schopný každá entita má svůj prostě dotazováč, kterému jsem schopný podle nějakých filtrů nebo podle IDčka si vytáhnout konkrétní entitu. Případně podle filtry jsem schopný si jako zobrazovat nějaká další data. Pak ukážu jeden takový, který používám tady na index stránce. Na produktové stránce používám tady tento, jo? Že mi podle routy najde ten obsah. Předám teda tady tu path, kde je ten hezké URL. A on mi potom vrátí
entitu konkrétní. Tady tohle to musím použít prostě fragment, abych si definoval takhle. Tady tyhle tři pomlčka tak, to je vždycky, že si v GraphQL jako řeknu, jaký datový typ potom ta struktura má mít. Podle toho on mi potom doporučuje, mám nějaký našiptovač a tak. Což bych vlastně mohl ukázat, jak jako jsem schopný dotazovat. Mimochodem, ten GraphQL modul nabízí takovou super věc, že vám tady jako nabízí takový jako explorer, takový debugger toho GraphQL. Já jsem si ho nastavil tak, ať je teďka veřejně dostupný, takže jste schopni si s tím teďka hrát. Já vám tady pošlu odkaz. Takže můžete si se mnou tady teďka vyzkoušet, že si tam napíšete, tam teďka asi nevím, jaký výchozí obsah vám to ukáže, protože ono se to ukládá do local storage, takže já začnu radši od nuly. Je tady super našeptávač, základ musím vždycky říct query, jo? To je takové klíčové slovo, které tam z nějakého důvodu musí být jako jako v výchozím stavu, jako hlavní takový ten objekt, pod ním potom. Teď píšu jako nějaký dotazovač, takže jsem schopný si tady dát commerce product variation. Jo, to je product by ID. Tady parametr ID a jsem schopný dát jedničku, což je ten Černobyl. V něm potom entity label a rovnou pustím. Error. Aha, takže IDčko má být string, což je jedna taková drobná, nepochopitelná věc u toho GraphQL modulu. Super. Jo, takže našel jsem si proskoumat Černobyl neturisticky. Když tak mi prosím napište do chatu, kdo si to zkoušíte a že se vám to podařilo. Já vám tady jako ukážu, než mi odpovíte, pár dalších věcí. Tady vidím v tom našeptávači jenom to, co mají úplně všechny entity. Nevidím tady třeba fíly a tak. Jo. Mít URL třeba. Jo. A tak. A path je potom po nějaké podobě. Když nepotřebuji všechny jeho ty věci, tak jsem schopný si takhle dát a budu mít jenom tak to. Já jsem si vlastně něco napsal v době. Nevím. Nereším. Jo, já už vím. Jo, takže jsem napsal path a pak mi to napíše, vyvrátí jenom path, jo, takže nemusím si vypisovat všechno, co ty podobě mají, jenom si vypíšu to, co potřebuji. Takhle. Teďka našeptávač mi neukáže data, které jsou nějak specifická. Já si musím mu teďka přes ty tři tečky, jo, se zeptám, co tam se zase napsali do chatu. Nenapsali jste mi nic, takže předpokládám, že si to neskoušíte. Takže půjdu asi trošku rychleji. Musím si tady říct, že ty data mají mít nějaký typ. Takže commerce product, když se vyberu commerce product, tak zase uvidím jenom ty atributy, které mají všechny commerce produkty. Ale jestli chci používat fieldy, tak musím použít, jestli si stahovat fieldy, musím vybrat konkrétní typ toho commerce productu. Jo? To je bundle. Jo? Commerce product, bundle adventure. Potom můžu kromě entity, label a těch společných, tak tady můžu si vypisovat i fieldy. Jo?
úplně základní field, tak je třeba ten summary, který má pod sebou value a formát a proces. Ukážu všechny. Value je to, co to asi znáte jako Drupal. To je prostě to, co bylo napsané do políčka ve formuláři, název formátu a tady je už procesovaný za tomhle kód, který je z toho formátu. Takže já typicky, když dělám frontend, tak budu chtít jenom ten proces. Tak. A stahuji jenom to, co opravdu potřebuji. Mám tam složitější fieldy, například gallery. Začnu u guide. Guide je reference field na profil průvodce, který tu akci dělá. Tady jsem schopný si vytáhnout target ID, ale můžu si šáhnout i entity. A tady potom budu mít entity label, což je profil průvodce 1, takže je to trošku nepoužitelné. Děkujeme profile modulu v Drupalu, že není schopný napsat jako entity label nic rozumnějšího. Takže musím si říct, že profile, ještě přesně, že to je profile bundle guide. Potom jsem schopný si vytáhnout field profile name. Víme, že Černobyl nám dělá Maximilian Pavlas. A pokud chci být extrémista, tak můžu jít i tímto způsobem, že si můžu sáhnout i na reverse, jako na ten reference field si můžu sáhnout i jako opačně, tady tímto, že na tom profilu nemám žádnou referenci na Adventure, a tohle je automaticky vytvořená reference. Jo, že jsem schopný si teďka šáhnout na ten entity. Jo, že jsem schopný si šáhnout zpátky na akce, které má tady tento průvodce. Jo, takže vlastně jsem schopný si tady jako na produktové stránce vypsat všechny akce potom toho samého průvodce. Jo, tímto způsobem. Některé entity mají i query, což znamená, že já si tady můžu, že se potom můžu dotazovat na nějaké další, potom, že si můžu potom vyhledávat další nějaká data. A tady nic zajímavého není, ale na Adventure. Budu psát spíš na to, ať všechno vidíme. Tak tady mám nějaké zajímavé query. Jo? Já tady jsem schopný si přes Field Gallery šáhnout na Media Entity. Vlastně ukážu, jak načítám fotky. Media foto. Field media image. Tady to možná bude. Jo, a tady mám potom URL. Jo, a tady mám potom přímo na originální soubor. Většinou na frontendu nechci originální soubory. Můžu si tedy říct o nějaký style. A ty styly mám pojmenovaný třeba ten největší. Co jsem to napsal, byl, že tam nic nemám. Bude vlastně tak. Ježiš. Teď jsem všechno někde úplně jinde. Že nám to ukládá do to storage, takže jsem ji zastratil. Jo, takže tady mi už normálně jako generuje URL na image style. Pokud chci mít těch derivativů víc, tak což jako takhle nepůjde, protože mi to, že mi to použije jenom ten jeden.
že jsem schopný si je tady jako aliasovat, jo? Takže takhle ten to bude full a ten to bude nějak jinak, to bude třeba tady tento, který je trochu menší a ten bude prostě málo třeba se jo, tady tohle se alias, může se tam mělat úplně jakkoliv. Jo, takže já tady potom vidím, že tento je full a tady tento je jako toho menšího rozlišení. Mám tady i tu jakože nějaký tokeny toho souboru, takže jako toto URL, když hodím prostě do email tagu, tak už to normálně si můžu zobrazit. Takže tak, pokud bych chtěl vypsat třeba jenom první, jo, tady vidíte, že tady mám všechny obrázky vypsané. Pokud bych si chtěl zobrazovat jenom jeden obrázek, tak můžu využít, můžu použít právě ten query. Query field gallery. To funguje hodně podobně jako tento reference field, ale s tím, že můžu mít nějaké filtry, nebo že tam můžu mít filtry podle různých políček, že tam můžu mít sort a že tam můžu mít offset a limit. Takže asi tady můžu vypsat jenom jeden obrázek, když potřebuju. A teď to, co si skopíruju. Jo, tady to tady mám trošičku jinou syntaxi. Jo, tady je ta entities. Jo. Jo, takže Field Gallery mi vypsal všechny obrázky, ale tady tento Query Field Gallery si můžu vybrat, že jsem si vypsal jeden obrázek. Když si tady přidám prostě sort, tak si můžu ještě prostě vybrat i který obrázek to bude, jo. To je nějaký kriterii. Vás, jestli vás něco zajímá, to je V3. Jo, používám tam V3, protože je stabilní, jakože, jestli myslíš GraphQL modul ve verzi 3, tak ano, používám 3, protože je stabilní. A nepřišel jsem na to, protože bych mohl chtít 4. Jsou tam nějaké funkce, ale u nich jsem ty ještě nějakou chvíli nebudem potřebovat, takže není tam spěchat. Chodec zkouší, to jsem rád. Dobře. Jo, dobře. Takže jo, Havranej, klidně. Jestli někde máš po ruce nějaký blog post, který vysvětluje ty rozdíly mezi těmi verzemi z pohledu Drupalu, tak budu moc rád. Já jsem jako takhle proklikával tu dokumentaci a zjistil jsem, že verze 4 má prostě nějaké lepší mutations, ale ty nepotřebuji teďka, takže jsem to neřešil. A případně mi napíš, jestli když to používáš, tak jestli je to dost stabilní a mohl bych to klidně jako nasadit. Díky. Tak, k GraphQL, co bych vám ještě mohl ukázat? Když tak si řekněte, co vás zajímalo, jak z toho Drupalu vytáhnu. Když tak, je tam ještě druhý takový pomocník. Mám tady i Voyager. Jo. A to je druhý takový tool, který nám to poskytuje, ten modul. A to je, jak jste si všimli, tak tady ten napovídáč, on zná celé schéma Drupalu, jo? Úplně všechny struktury, které tam máme, všechny content typy, všechny bundly zná, všechny fieldy zná a je mi schopný tady pěkně napovídat, abych se tím rychle dostal. Toto jsou, to je jako podle mě jako killer feature GraphQL, proč jsem si ho zamiloval, že nemusím prostě složitě dohledávat v lepším případě v dokumentaci, v horším případě ve zdrojácích, jak se který field a funkce jmenuje a podle toho prostě skládat ty dotazy, ale že mi to tady pěkně v tom editoru přímo pro ty moje struktury, které mám v Drupalu, že mi to napovídá. A, takže GraphQL, ano, zpřístupňuje, jako je možné to zapnout a vypnout někde,
tak mi zpřístupňuje celé datové struktury, které tam mám. A jako je možné si je přes to API stáhnout. Na tohle to využívá i tady tento modul. Jo, takže se načítá. V Exploreru mám tady jako dokumentaci, které se schopný se jakoby procházet různé jakoby typy, které tam mám. Klidně, když nechci hledat přes ten našeptávač, tady jak mám ten Converse Product ID, tak jak na ní přijdu. Že? Tak si tady můžu vyhledat, že potřebuji commerce a tady vidím jako všechno, co mi jakoby commerce jako nabízí. Jo? To jsou všechny prostě fieldy, co prostě souvisí s commerce, ale mám tady třeba i query. Query jsou ty, které mají takhle jako přes nějaké parametry, mi umožní hledat nějaký obsah. Takže vidím, že tady mám prostě query na podle IDčka, na všechny entity, potom podle nějakých složitějších dotazů. Jo, a jsem schopný se žádnout úplně všechny data, které jsou v Drupalu. Což jako taky jako je strašná síla Drupalu, že jako hlavně jako Drupal osmičky, že díky tomu, že tam je úplně všechno entita obecná, tak GraphQL modul naprosto minimalistickým přístupem prostě zpřístupní úplně všechny entity, které tam jsou. Jo, jenom k ním přidal ty správné jejich metadata. Takže úplně všechno, co je v Drupalu, si takhle jako můžu jako na ní jako šát. Dokonce, jo, myslím si, že tam někde se dá dostat i ke konfiguračním entitám. Voyager, aha, Voyager filmu, tak bravo. Nevím, co s ním je, ale dřív mi fungoval. Voyager umožňuje v podstatě ty samé data, které tady jako, ještě tady teda najdu nějaký teda ten dotazováč, order query, tak tady vidím, jako, jaké argumenty umí používat. U entity query filter input, tak si můžu ještě rozkliknout a můžu vidět, jak obecně filtry fungují, jaké podmínky tam můžu používat, jo, i podle jazyku a tak. No a ty samá data mi ten Voyager by měl jakože zobrazit v obrovském relation diagramu. Jo, a v tom relation diagramu vidím opravdu všechny data Drupalu a všechny fieldy vizualizované mezi sebou. Připadá mi to spíš fascinující než užitečné, protože těch dat tam je jako docela dost. Teda těch entit tam je docela dost a různých fieldů. Takže jako spíš je to tak, jako spíš jsem to viděl užitečně jako tomu, že jsem potřeboval jako někomu vysvětlit jako frontendákovi, který Drupal nezná, tak jsem potřeboval jako někde trošku víc vysvětlit, jak ten Drupal jako zevnitř jako spolu těch datových struktur funguje a co kde zhruba najde. Jo. Jinak sám to nepoužívám, protože vím, jak funguje Drupal a tedy mi stačí prostě rovnou to tady sázet pomocí toho napovídače. No, co by vás dál zajímalo k tomuto? Aha, čtyřka, musím si napsat schému sám. On je pěkně debilní už. To vlastně ani nemám důvod upgradeovat, že? Že mi právě připadá super, že jsem schopný si takhle jako všechno tady jako prohledávat a rovnou to naházet do toho frameworku. Dobře, no. Tak, já vám teda ukážu něco, jo. Tady jste si asi všimli, že když stejná data chci vypisovat na více místech, tak v podstatě opakuju kód, opakuju dotazy tady. To jsem schopný vyřešit tím, že si vytvořím takzvané fragmenty. Jo. To znamená, že tady tohle to si skopíruju. Tady na konci mimo query si udělám fragment, který se jmenuje
Že tady takhle za tři tečky bez mezery ho takhle můžu vložit. A to funguje. Jo, super. Takže jsem schopný vložit i tady takto. Jo, takže tady takhle používám na dvou místech fragment a vypisuje mi ty samá data. Jako, ne takhle, ne ty samá data, ale tu samou strukturu si tady vložím, tak akorát s jinými podmínkama. Jo, takže jsem schopný si tady klidně dát více těch filmery a query, každý prostě se svým aliasem, bude mít jiné podmínky, takže asi takhle jsem schopný do různých jako políček naházet jako různé hodnoty toho samého políčka podle různých kritérií. Jo? Takže jako největší obrázek, nejmenší obrázek, poslední obrázek. Takhle, jo? Jsem si schopný tady poskládat. Ty fragmenty já potom v Nuxtu používám tím způsobem, že řeším tak to, že tady je sluk, což to je, jo, to je sluk, tady indexu jsem to chtěl vysvětlit. Jo, že v indexu to je nějaký statický obsah a tady mám potom ten vypis, jo, že jo, tady mám potom nějaký vefor, který jsem schopný seznam adventurů projít a pro každý item v adventuru, tak tady tu komponentu mi vypíše, jako mi zopakuje a ji potom předám v podstatě tu celou entitu, kterou mi teda ji předám, ale mi zobrazil. To potom sázím tady je adventure teaser. Tady mám komponentu, která mi potom která tady do props dostává celý ten objekt a pak mi ho tady přes šablonu vypisuje jako všechno. Jo, celý jako ten boxík. A když jsem nejdřív jako jsem dělal to, že jsem si tady do query, jsem si do toho query tady psal všechny políčka, které tam potřebuji mít, a pak jsem zjistil, že se mi nelíbí, že mám celou strukturu toho teaseru, jako všechny těch dat, které potřebuji, mám v komponentě index. Že jo? Jsem chtěl mít, abych měl i dotaz přímo v tom té komponentě toho teaseru. Tak jsem to udělal tak, že jsem si přímo v teaseru, který dostává přes proxy data, tak jsem si vytvořil tady fragment, část toho dotazu, který načítá přesně ty všechny data, které potřebuje tato komponenta. Jo, takže bez ohledu, v jakém typu dotazu použiju potom ten teaser, tak jsem schopný takhle mu předat všechny ty fieldy, které potřebuje, abych potom v tom vypisu si ten fragment jenom tak takovým způsobem použil. Ohledně Nuxtu potom dělám to takovou organizaci, že v té komponentě si vytáhnu jednak tu samotnou komponentu a jednak si v ní exportuji i ten fragment. Jo, z toho samého souboru. A fragment tady jako přidám do instance toho GraphQL klienta, aby ho znal, aby ho potom hned mohl použít tady. Jo. No a takže tady je to potom úplně jednoduchý dotaz, kde tady případně můžu mít různé nějaké filtry, které asi budu prostě pak vyhledávat v těch zájezdech, zatím jsme to neřešili, protože jich tam zatím máme 10. Takže tady filtruji jenom podle jako jazyku, který mám natvrdo napsaný, protože ještě nemáme jazykové mutace, ale budou. Jo, takže tady potom si ještě musím, abyste dostávali správnou jazykovou mutaci, tak je možné, tak je nutné tady když si načítáte jednu jedinou entitu,
Tak tady musíte. Jo, tady, když načítám jednu entitu, kdybych si ji načítal podle IDčka, tak tam musím ten entity translation, ten jazyk vybrat taky, ale tím, že asi tady načítám podle URL, tak URL mi už vrátí přeloženou entitu v tom správném jazyku, podle path. Takže já si už tady nemusím vybírat a mám tady rovnou ten správný jazyk. A jinak, když už jsem tady zpátky u těch root, tak já řeším i to, kdybych si přejmenoval tu akci, tak se mi změní i URL alias. Zároveň je Drupal nastane tak, že mi vytvoří i redirect pro to samé. Jo? Jako z toho starého na ten nový. A to jsem tady ušetřil tím způsobem, že takhle, ten GraphQL, když si to tady vyhledám, tak mi tady tohle z toho by mi jenom vrátilo, to mi vrátí prostě rootu. Když tady ta path bude stará, tak mi tady tahle ta část mi nenačte tu entitu. Ale načte mi to tady tato část. Jo? Tady si všimnete, tak jak tady musím definovat ten typ té struktury, tak tam nahoře mám typ entita a tady mám typ redirect. Jo? Takže jestli mi ten dotaz vrátí redirect, URL, tak já to stejně jako dostanu. Jo? Že buď budu mít naplněnou potom strukturu, buď budu mít naplněnou naplněný ten entity objekt, nebo budu mít naplněný redirect objekt. Jo? Takže já tady potom mám takovou podmínku, že pokud žádná ruta nebyla nalezená, tak hodíme 44. Pokud entity byla nalezená, tak normálně tady naplníme stav komponenty tou entitou a bude zařídit zbytek. Pokud ne, ale byl naplněný target, což je tady toto, tak zavolám redirect, což je jako funkce nuxtu a tady mu řeknu, jakým kódem, což mi tady mimochodem i řekne, vytáhne z Drupalu nějaký třístokový kód, který má ten redirect set zadaný a pošle mi to na správnou cestu. A pokud ani jedno z toho, tak se stalo něco hodně divného, co jsem neošetřil. Takže takhle řeším ošetřování a k tomuto zase čekám vaše dotazy. Tak když napíšete dotazy k tomuto, tak ještě co tady je zajímavého. Jo. Samotný Nuxt, jestli si jste někdy si hráli s Vue, tak Vue přes jako jeho oficiální šablona pro webpack, tak to je jako stack, který vám zařídí prostě, udávám single page aplikaci. Jo, že vám bude generovat single page aplikaci, tu můžete nasadit na statický hosting a normálně vám to bude fungovat. Ale problém je, že tam nebude server side rendering. Což znamená, že server bude vždycky vracet jenom prázdný HTML soubor, ve kterém se načte hromada JavaScriptu a ta teprve vytváří ten obsah. Jo? Tohle z toho jednak jako tohle je dobré pro aplikace, kde jako nám jako takhle, tohle to má oproti webu, kde backend přímo vrací jako konkrétní HTML, to má výhodu jednak v rychlosti, že prostě rychleji se to startuje ten web. A pak jednak v tomu, že různí boti, kteří očekávají HTML, tak ten obsah jako neuvidějí. Například vyhledávače. Vyhledávače, které skrejpují, tak by default očekávají, že dostanou HTML s obsahem
A až v dnešní době vyhledávače už umějí renderovat ty single page apky. A spoustu frontendáků kvůli tady tomu úplně začalo kašlat a server-side rendering. Ale to má jako nějaké háčky. Jednak je dobré si uvědomit, že ta renderování single page apek pro vyhledávač je možné, ale je to pro něj extrémně drahé ve srovnání s tím, kdyby měl zpracovávat jenom HTML. A to znamená, že vyhledávače, a tohle, že to je extrémně drahé, tak to je v kontextu crawl budgetu. Respektive crawl budgetu, jako potom tam je nějaký rendering budget, ale to je jako složité, já sám tomu až tak moc nerozumím. Ale zjednodušeně řečeno, prostě vyrenderovat vaši single page apku pro vyhledávač je náročné a tedy to bude dělat méně často, méně ochotněji a pokud jste méně podstatný web, tak se na to více častěji vykašle. A to znamená, že na tom si podle mě můžou dovolit kašlat jenom ty weby, které jsou pro Google hodně cenné a tedy je bude renderovat za jakoukoliv cenu. Jo? Pro všechny ostatní platí, že single page apky ve srovnání se server-side renderingem budou nějakým způsobem znevýhodněny. Jo? Mělo by to být tím, že prostě na vás bude mít bude vám prostě věnovat méně času, to znamená, buď vás méně času bude indexovat, nebo projde méně URL a prostě cokoliv, jo. To je docela jako černá skřínka pro nás ty vyhledávače, ale víme, že je to horší. Jo. Nuk se zařídí to, že zařídí server-side rendering. Pokud na serveru běží jako v Node.js běží ten Nux, tak normálně je to prostě dynamický server-side rendering, jako Drupal nebo PHP. Kromě toho, což jako když tady ukážu, jaké jsou tady komandy, tak jo, tak jako jako to jsou jakoby, jak jsem schopný ten Nux nastartovat. A jako Nux to je normálně jako development. Nux build udělá to, že nám vybuilduje aplikaci, kterou pomocí Node.js na serveru spustíme a bude to dělat server-side rendering. A tohle to spustí jako rovnou toho Node.js démona. Tohle to jenom vybuilduje ty zdroje, kdybychom to chtěli jako spouštět nějakým jiným prostě schedulerem nebo expressem a tak. Nevím přesně, jak to funguje, ale tyhle ty dvě jsou, když na serveru běží JavaScript. Dev je pro lokál, pro lokální vývoj s normálně s watchem a hot reloadingem a vším, co máte rádi. Ale zajímavé je generate. To používám já na produkci. Nux generate udělá to, že vám jednak zkompiluje celou aplikaci, ale zároveň vám všechny jako page, které tady máte, tak vám vyrendruje a uloží do HTML souboru, který normálně můžete prohlížeči otevřít a bude fungovat jako úplně normálně statický HTML soubor. A to znamená, já potom pomocí GitLab CI dělám to, že si normálně zavolám npm run getGenerate, to mi vygeneruje celý web jako statický web do adresáře dist. HTML proof mi zkontroluje, že tam není žádná chyba HTML, včetně toho, že pingne na všechny odkazy, že existují, buď na tomto webu, nebo na nějakém externím, jinak mi failne. A potom pomocí GitLab Pages nebo přes S3, tak mi potom ten statický web nasadí. Výsledkem je potom, že když ten web, který je tady na této URL, když si prostě takhle otevřete tu stránku, reloadnete, tak se vám normálně docela rychle načte. My se načte toho pomalej, protože tady zrovna streamuji. Ale jako funguje to hodně rychle. Co jsem neskoušel, tak jsem vlastně, já jsem amatér, jsem ani nekoukal do performance.
Ale ještě nejsme v produkci, ještě to nemáme spuštěné ten projekt, takže si to asi můžu dovolit. Aha, to je Firefox. No, ale předpokládám, že by to mělo v Lighthouse docela pěkné triky. Jo, takže jednak je to rychlé, je to prostě posílané toho HTML ze statického webu a ten Nux potom dělá to, že nejdřív se, já to vlastně můžu ukázat aspoň ten dvoják, že tady ho ukážu, že stáhne se normální HTML soubor, že tady vidíte, že tady ten celý obsah normálně jako je. A potom, co se to stáhne, normálně vyrenduje se HTML, vyrenduje se CSS, web prostě jako se hned zprovozní, je viditelný, je čitelný a začnou se instalovat JavaScripty a potom ty JavaScripty, ve kterých je celé Vue a všechny můj frontendový kód, jakože JavaScriptový, a pak proběhne takzvaná hydratace té stránky. Což znamená, že z tady tohoto hloupého HTML, tak ono se jakoby projde jako všechny toho HTML se jako projde a spustí a oživí se tím JavaScriptem. To znamená, že tady mám takové věci, jako že zobrazit více. Kdybych tohle co zmáčkl, na to vlastně můžu zkusit. Tyhle nevíte, jak se Firefoxu vypíná JavaScript. Já jsem totiž uživatel Safari hlavně. Vypnu JavaScript. Ta stránka by se normálně měla číst. Dokonce se načetla i docela rychle a funguje. To je nějaké detaily, které se prostě dělají prostě v JavaScriptu na frontendu, ale jako normálně to funguje všechno, akorát s tím rozdílem, že tady ty rozevíratka jako nejdou zmáčknout. Jo? Ty zařídí a JavaScript. A kromě toho třeba té galerie tak je celá rozevřená, ale tady, kde to je zprovozněné, tak tady normálně takové rozevíratko galerie. Jo. Ano, bylo by správné, kdyby tyhle ty rozevíratka mělo by default otevřené, ale tam jsem k tomu nakonec nepřistoupil, kvůli tomu, že ta stránka by pak měla tendenci skákat. A to není úplně hezké. Ale uvidíme. Jo, třeba to někdy změníme. Uvidíme. Neřešil. Případně ano, šlo by to muset dělat čistě přes CSS, ale jsem si nechtěl hýbat přes Vue, je to jednodušší udělat. No. Takže takhle, jo. Takže výsledkem máme normální prostě web. Ježíš, tady to mám trošku uhnuté. Tak to pak muset spravit. No. Takže ptejte se, co by vás zajímalo. A jak chránit GraphQL endpoint? Ale tím, že jo, řeknu, že ten web po hydrataci pak už funguje frontendově, vidíte ten načítač, a že jako když ťuknu, tak to načtení je velmi rychlé. Teď už se každý další klik stránky v rámci toho webu se nedělá tím, že by se stávalo HTML, ale tady se už jako šáhne na ten GraphQL endpoint toho Drupalu, stanou se ty data a jenom ve Vue se to vyrenduje. To znamená, že máme jako rychlost z obou světů. Jednak máme rychlost pro první načtení stránky, máme rychlost prostě statického webu a pro každé další načtení stránky v rámci toho webu, každý další klik, tak už máme zase rychlost toho už toho té single page upky. To znamená, že když načtu první, a vlastně můžu ukázat, že v network, že když načtu stránku jako celou, tak se mi stáhne hromada věcí, ale stáhne se mi to HTML a xHR se nestáhne
jestli, já nevím, proč to tady teďka, ale něco mám špatně, ale normálně se mi jako při tom prvním načtení, tak se mi nevolá GraphQL dotaz na server. Ten se má udělat až na podruhé. Jo, takže takhle, takže tím pádem já ten GraphQL element, GraphQL endpoint stejně musím mít v Drupalu veřejně dostupný, aby si to potom pro ty další načtení stránky mohl stahovat. To znamená, že jako v dnešním světě, kdy jako těch JavaScriptových APEK a APIček, myslím si, že je, a jako to stejně neutajíme ten obsah v nějaké strukturované podobě, a zároveň, když by už někoho ten obsah zajímal, tak jako skripty dneska jsou tak strašně jednoduché, včetně třeba českého startupu Appify, který vám jako fakt strašně jednoduše dokáže vyrobit krásné apičko pro web, který apičko nemá, jo? Že se tam prostě naklikáte ten skriper. Jo? Takže mně to připadá jako schovávat si API endpointy je jako zbytečné dneska už, jo? Že nevím, jestli bych to úplně v každém korporátu obhájil, ale netrápí mě to. Jo? Spíše mohlo by mě trápit, že si někdo jako vytáhne ty data v různé podobě, v různé strukturované podobě z toho Drupalu. To mě trápí spíš výkonově, jo? Že kdyby jako někdo byl zlej, tak mi je schopný jako dělat DOS útok celku jednoduše na Drupal, ale až mě tohle to bude trápit, tak si udělám stored dotazy. To znamená, že se ten dotaz jako neposílá z frontendu, ale že se z frontendu posílá jenom IDčko toho dotazu nebo jeho jméno. Drupal ty dotazy už zná, které jsou povolené a jen se budou stahovat, to jde řešit, jo? Ale zatím mě to netrápí a doufám, že mě to ještě dlouho trápit nebude. Jo, takže tohle co neřeším. Další dotazy. Jo, souhlasím, Havrané. Jo, ohledně toho SEA, co říká, co zmíníš, Miro. Tam jde o to, že ano, Drupal, tam uvidí, prostě, že se tam něco generuje, tak, a ten web ještě nezná, tak on si ho vždycky vyrenduje i přes JavaScript a kouká, co ten JavaScript jako dělá s tím obsahem. Když ten obsah, když zjistí, že ten JavaScript mu tam jenom dává úplně ten samý obsah, co dostává v tom HTML, tak potom ví, že to HTML mu bude stačit. Jo? Takže tam jde spíš jako o ty aktualizace obsahu. Jo? Že jak často mi tam bude chodit pro nový aktuální obsah, tak díky tomu, že si jako někdy na začátku toho, ten web prostě zařídí do kategorie ano, máme tam správný server-side rendering, ano, takže příště už můžu používat jenom HTML. Občas si samozřejmě ověřím, jestli ten web nějak nepodvádí, ale většina indexací by pak měla probíhat přes to HTML. A tedy bude mít potom na jednu stránku větší budget. To znamená, že bude stránek probíhat častěji a bude jich procházet víc. Takže tak. No. Jo, persistent, který se tomu říká v grafu, jo. Jo, takže odpověděl jsem, Miro. Ptejte se dál. Pokud se nebudete ptát, tak bych asi takhle stream ukončil a můžeme se přesunout do hospodské části, kdy už nebudu mít takovouhle audiovizuální exkluzivitu na streamu, ale připojíte se tady k nám Google Meet a tam to můžeme tam dál pokecat a dát si pivo společně, je už docela vyschlo. A pro vás ostatní, co na toto koukáte ze záznamu, tak pivní část nezaznamenáváme, takže máte aspoň důvod přicházet živě. Tak děkuju za pozornost na streamu a ahoj.